sketchem. No, ty jsme dostali na prdol všude, já nevím, když to je. Savarny. To my jsme si mohli dát Avkeri, no. Dáme si nějaký běsný fight. Pojďme Rožok. Nebo Severny. Pojďme do ty Severny nakonec, tam bude auto, když tak. No ale tam je lidi, vždycky. Nevidím nikoho. Ani já v té není, jo. Vlítávali někde jinde. Já vidím jednoho za náma. Na shooting range jsou. Takže nám to došlo. Máme free taverny. Ale jsou na shooting range. To je hodno. Tohle musím říct. Ale říkám, že tam jsou. Proč jsem Berta? Což je? Akáčko. Je, čtyřková skoupa. Na první barák, do který vlezu. Ty vedl tu hru, jsem snad měl jednu čtyřkovou a jen chvilku. A tady M16 a First Aid nahoře. Ahoj. Je, yeah. Taky. Už nic nepoberu, potřebuju baťužek. Ty vole, trojková helma. Tam to asi nenacpeš, ale... Zóna, v pohodě. Jo, tak jedno. Pánovička. Zkázka asi někdo chtěl to. Popřemýšlím o tom, jestli nejde ještě něco. Ještě tak modrý Mark. Je, trojku je baťoch. Ahoj. Jo. No, tak už jenom skopu, ty jo, budu spokojený. Jestli najdeme nějaké attachmenty na to SKS potom. Kalachové jsou tady všude. Já jsem tady narazil ještě ani na jednoho. A už minul tři. Mám aspoň hodně nábojů, ale mu radši benzín, když mám jovinčkej baťoch. Dvojkovou skopu. Čtyři medikety už tu. Taky mám už hodně. Mám 3 first aidy, 2 painkillery a 1 energeták. Já už mám třeba 300 nábojů do M-ky. Ty jo, ať nás nikdo nevysuší hlavně. Panovička.
dvojkový baťoch, kdo potřeboval. A trojkový tady je další. Kde, kde? Derox, najdu za tebou. Potřebuji baťoch, nemám místo už. Řeknu ti tam ten barák, ve kterém bylo to SKS-ko zpátky. To SKS-ko ani nechci. Ale já jo. Asi. To bylo tam v tom, asi jsem to zde marknul špatně. Máš tady dvojkový baťoch a ve oba dalším místnosti trojkový. Že lepší. Nesnížili třeba už aj lut na střechách. Co? No to myslím nevím. Čekaj, to se mi bude hodit vlastně. Nehodí, mám čtyřku. Ještě tu optiku to chce a budu spokojený. Můžu dělat dvojku. Já mám taky dvojku. Že to je to všechno. A vestička lepší než jiníčko, ano. A helma. To je to všechno vyluděné, jo? A i ty dvoupatrový, tam jak je to schodiště, je vyluděné. Co tam jsem byl? A, okay. Všude jste tady byli už. Já nechám po sobě otevřeno, aby to bylo vidět, no. Okay. Tak pravá strana je taky otevřená už. A kostel někdo byl? Byli jste někdo v kostele? Ne. Tak já tam jdu. Já tam jdu, nemusíš tam už. Už pod kostel. Jo, 300 nábojů, fakt že jo. Hej, na kostele úplná bída. Asi. Co? Ten trojpatrový barák jste tady prolutil? Ten modrej ne. Okay. Našel jsem M4, doplať pán. Mám buginu. Pojedu s ním na kauto, jo. No, pro vás zadojeď. A pro dáči. Tady už tak někdo loupal. Mám pro tebe taktiku stok na ten... Na to M4. Je to na cestě motorka, tak já někoho vezmu, ať vezmu tu motorku a půjdem takhle na dvou autech. Máš ten taktiku stok? Nemám. Čekej, já jdu za tebou. Tady to není vyluděné. Mám bail, myslím. Jsi u mě teďka? Jsi ty faser? Co? Já chci taktikal. Já jsem u tebe. A foregrip? Jo. Hodí se, to je ráda. A co ty dvojkovou tam vlastně je potřeba? A jdeme proto, už je zóna celkem blízko. Ale pojď pro motorku doma. To musí být u vás napravo. Měl by tam být. Když se není v celém severní ani jeden u... To je hrozný zvuk. Tohle bych ještě prolutil, docela mě to láká. Tyhle ty restaurace mám. Jde zóna. Tak jeď do zóny. Hej, mě to fakt láká to prolutit tady. Ale tak to je jedno. Tady nemůžem zůstat, no, jo, jo. Buď dva nebo... Hele, tady je, ne, není u vás, sorry, tady... Já mám... sidecaru. Pojďte, nastupte. To a... Jdeme. Já bych to šel za kampit sám. Kam? Na modrý. Máme to celkem dobré. Jenom po silnici.
No. To bude mít neho, co? To... Kajdáčka. Tak já stejně jedu. Zbavíme se tý motorky, ne? Ne. Ta motorka jede 120, jo. Vždycky je lepší jezdit ve dvou autech. Ta Bugina je taky 120, ne? Dacia, Bugina, ne. Ta Dacia jede 120 a ta Bugina s kilem, no, ale je pravda. Ta Bugina jede jenom stovku. Ta jede, Bugina jede méně jako vás. Dobře. Jaký smyk jste hodili, boys? Tady je Bugina, ale musíte spát. No, mám skočit na hlavu. To je všechno calculated, neboj. Tady se dobře sykají, borce. A ludit? Jako jsou na Včku, jsou hodně... A když říkám, že hodně blízko, tak fakt hodně blízko. Takže fakt. Tyve, nerad bych tady chcípnul, že mám tolik meriků, tyve, všeho možného, ty. Já mám flashhider na sniper rifle. A co, co? A Káčko je tady. Wow. Já už nechci, nach, náboj ani to. Už to mám vysvětlit. Sezona. Chcete dojít, já nám povedeme dáčku. Profesor na SMG, chcete někdo? Vidíte, kam padá airdrop? A je kousek, no to není kousek, to je 150. Na 150 se airdrop. Srdc. Ne. Dík. Pánovička je tady. Tady se krop je někde blízko. V počinkách ještě, ne? Kampy na motory zase na okraj prostě. Jsme ujel? Počkej, stůj, stůj. Já už za váma, to je poslední místnost a... Ten barák na hlavu jste prolutil, jo? No tak oni se kropí kde? V těch počinkách. Nebo ne v počinkách, hobby. Tady je Geško, nebo ne? Tak v Rožoku. Ale co jít na žlutou? Mhm. S benzínem. No, radši ho ne. Tak jak to parkneme, tak zrovna to může natankovat do plna. Ne, já bych si to nechal do rezervy. Kdybychom náhodou našli nějaké auto, co bude třeba v lejtu, nebude mít tohle. To já doufám, že budeme mít šance sypat, ty máš 400 nábojů. Tam prostě první okolo vidíme, potom to kropíme, je to otevřené. Tak jinam, ne? Nebo to zakempíme? Tak já bych to zakempil, ale nesměli byste... Tady blízko jde auto, ticho, ticho. Kde? Blízko. SV. Jedou pryč, fora. Tak to auto skryjeme a zakempíme. Yep. Ale každý jde dva do jednoho bora. Ty vole, já vystoupil do baráku, ty vole. Hej, lidi, pomozte mi.
Jsi seknutý v textuře? Hmm. Ne, dobrý, už jsem vy... dobrý, už to, šlo. A vepř, no, tam nechte otevřený dveře. Pojďte za mnou jeden. Jdu. Ej. Nemáte někdo extendiáček na AR-ko navíc? Ne. Máte nějaký skoupy? Jenom dvojku. Okay. Tak vymlaďte okna. Klid docela. Tak na tom zóna se smršťuje. A mohlo by to jít k nám ta zvonička, ne že ne? Teďka šla od nás hodně. Hlavně ne přes vodu, to by bylo konec, ty. To by neudělali, to už prostě. Doufám to. Ka. Má někdo to SKSO? No, bohužel. Tam leželo, ne, nějaký? Leželo. Ale stejně nemáme optiku, to je... Já mám čtyřku. Já taky. Nice. Máme jí, no? Ty vole. Máme to, ano. Kámo, možná tady bude konečná. Nevím, tak kempujeme, prostě si... rozdělíme to, jo? Já mám N-ko až N až E. Já mám N až E. Dobře, já mám druhý konec, N až SV, jako. Víc nevědím tady přes toho srední okno. Tak ty si vem N až V, druhý si vezme V až S a další si E až... Platí? E až S mám, můžu. OK, a ten si vezme další. Poslední. Jste rozestoupeni? Jo, všechny v pořádku. Ok, super. Ať vidíme na všechny strany. Mám teda dost stromů tady, ale... Já co se z těch baráků bude blbě střílet, až půjdu. Letadlo. Možná to bude vypadat na nás ten drop. Já vylízám z baráku se podívat. Tady u nás, úplně... 195 úplně u nás. Ne, já bych ho nešel, ale možná bych to... Já ono to propnáš tady, to se ti prostě zdá, že je to u nás, ono to nemá kam. Hej, vidím tady jednoho. Kde? Nějaký? Kde? Esko, pod tím ale. Ale možná nás půjdou, jo? Tak to hlídej. Hlídejte to. Z Eska půjdou možná. Tak to hlídejte. Viděl jsem jednoho, neviděl jsem další, jo? Ale viděl jsem je. Jsou pod kopcem. Oni tam nemají nikam jinam jít. Podle mě nás půjdou. Čo? Dneska vidím fakt jenom kousíček, jo? Taky. Já vylízám z baráku a jdu tam. Nechoď, nechoď, zůstaň zakempenej. Čas máme, jde zóna. Hej, vidím UAZa.
Ne, to se mi jenom zdálo. Já nemusím kryt Včko, ale budu kryt hodně Sko, tady vidím celkem dobře. Nekryjeme vůbec Nko, co? My nekryjeme SE ani SV. Já kryju hodnější. Nko tady můžu jakoby občas nakouknout, ale... Já se teďka nedívám dozadu, jo? Kontroluji tím kopcem. Tak já jdu kontrolovat záda, ten kopec, s tím, že někdo hlídejte, jestli nejdu, abych si rychle přemístil. Hej, nejsou pod kopcem, zmizli. U airdropu už nikdo není. Takže airdrop byl free. Ale šli nás flankovat pro nás z levé strany. Takže jestli půjdou, tak půjdou z levé. No ale jak jsi otočený? Jakoby z NK, jo? No... A z Ečka. No, z NEčka. Z Ečka až SEčka. Tak... Z tam, aby nás měli jít, asi budou. A nebo ze spoda, ale tam nejsou a přebíhali silně. Takže jsou... Z Hřeška nikoho nevidím a zóna je tadyhle na kopci, to bysme neviděli. Dejme tomu, že jsou v těchto barákách, tady v té lokaci. Hřešek vypadá čistý. Tak to pojďme obsadit tady ten... Tam já moc dobře nevidím právě na ty baráky. Počkejte, teďka jde zóna s tama. Ale kde máme zónu? Z lesu. Ty král, musíme na ně. Na zelenou, pojďme na zelenou, pojďme rašnout zelený bar. Tam, co jsem označil. A vem dáčku, jo. Je. Počkej. Tak, střelba. Hořešek je čistý, ale... Hořešek je čistý, no. Tak jdem. Kdo to řídí? Já ne. Já taky no. Kurma. Raž tam ten zelený barák, to bude podle mě výherně. Jestli to dobijem. Jestli ne, tak... Tam možná dost budou ti ty... Ten se mnou, ale ten vysoký, to myslíš. Jep. Mě tam oáz zaparkovaný. Je tam zaparkovaný oáz. Zbytej. Kurva fix. Děkuji, na zastávku. To je rozbitý, to jsou rozbitý. Běžte, někdo, já, to běžte. Jdu kontrolovat Hřešek. To auto je rozbitý, určitě tady nikdo není. Clear. Clear. Hřeší dveře zavřu. Cvírám dveře tady. No a otevřete dveře dole. No, rozdělíme si pozice, dohlídá co. Hlídám Esko. Já můžu tady most koukat. Nás viděli stejně, tak to tady rozbijem, dokud je. Já hlídám west. Ten až 255 na horizontem, se tam hýbou, asi dva. Hele, jede k nám bugina. Odkud? 165, projíždí asi jenom. Jo, jede. Jede to k těm skalám. Na west. To je... A to je AVM. To je AVM, jo, AVM, AVM. Přesně tak. To je někde, vole, z Nortu. Jako na Nortu nic nevidím. Tam já tady byl. Mám strom přímo před oknem, jo. No nepojde, to je prostě plášť, to je otevřené, tam nikdo... Jenom se tak možná plazit mu zprávě. Za těma šutrama nejspíš někdo bude. To ano. A na tom za horizont. Hele, mám týpka. Kde? Na SEčku, za stromem. 120 a SE, za stromem. Vidím. Míří na mě? Pojďme. Vůbec nevím. Já... Dobro nastřelí, do boku. Dostal jsem hit. Hej, Esko, zeska. Negra. SE. Tak já ležím. Zvedni se. Oni budou muset nám, jo? To bylo jenom krycí, fakt nevím, kde to je. Mám po helmě, ty jo. Vydržte chvilku, oni budou muset k nám. Stůjte tady a počkáme se. Na pláži za stromem, jediný jsem se na pláži na jeze, tak za tím je borec. Ty, není tady schovaná helma někde.
Já tam kouká přes ten horizont, já jsem podíval dolů, jo, se není helma. Počkej, až budou muset běžet, už asi běží, hele. Budou vybíhat za chvilku. Já jdu zpátky nahoru, střílí po mně. Střílí po mně. Až úplně vzadu u mostu taky střílí, jo. Jsou furt za tím stromem a jeden čumí za, ten, za tím kopečkem. Kujte před třetí osoby. Oni budou muset k nám. Mám hodně granátů, jo, že budu házet stun granáty, pak smoke. Dva hity dostal, borec. Borec dostal dva hity, musí se healovat. Dostal? Lítá to okolo nás všude, ty jo. Knock! To byl který, za tím stromem dostal knock? Ne, za tím horizontem. Mám jsem heal? Hej, nám 150 až S se strašně fajtí, v té vodě jsou. Majkara. Na Airbus dal hit. Nice, mám 4 hity dostal. Fakt je přesná ty na dálku. MK jak svině. Na NK knock. Nice. Běží doprava. Už vyběhl spoza stromu. Nevidím. Ten kuk dostal 4 hity. Knock jeden. Ty vole helmu. Knock. Taky jsem bez helmy už. Já mám pořád helmu. Kontrolujte, já kontroluji tu pláž. Nice, jsem pořád. Přeběhnem do toho baráku. Do toho malého, nebo zůstaneme ještě tady? Tady zůstaneme, tady, blbněte, zůstaň tady, ty to stačí. Zatím zůstaneme tady. Je to tady. I s východem krytý, je to v pohodě. Vůbec neřešte, buďte jenom nahoře. Vycukáme je, oni budou muset přebíhat. My dáme až finále. Jsou zatím stromem na té pláži, na tom SVčku, jo? Někde se tam musí plazit. Ale jsou podle mě za tím stromem. Dáme týpek ve stromu na... Už zašel na 285. Na horizontem se dva plazy. Dostal hity. Kde? Na N-ku. Na N-ku? Na tom horizontu. Další hity dostal. Nevidím vůbec. Taky nevím. Dostal jsem něco. Kde ten smoke na tom N-ku, tak tam se plazili. Tam házím granát jen tak, aby si mysleli. Ale běží. Dostal jsem, nevím odkaď vůbec. Ty vole, M4, ty vole, bacha, jo. M4, no. Počkejte, já ho zvedám. Kontrolujte druhou stranu. Máš lékárničku? Jo, mám. Okay. Takže asi jsou docela agresivně. No a před tím barákem za plotem. Jsou hodně na blízko, ale fakt hodně. Jsme tady za tím plotem před náma. Myslím, že máme tolik nápojů. Je tady u baráku. Jo, hned u baráku. To všude u baráku, brtové. Jsem je zavřel, takže to uslyšíme. Já to přikryju smogem, ať nám se neleze nikdo. Já jsem dole, jo, ve spodním patře. Já jsem na balkóně. Zatím se snažím krajnout řešit. Chlapci. Ještě máme minutu, máš minutu na to. Ať rupnou nervy jim. Tamhle na horizontu za 255 je přibližně jeden týpek prostě. Nechcem to rushnout. Házel jsem tam další smoke ještě dolů. Před ten barák. Pičo, pojďme to rush. Jdem nebo nejdem? Jo, ale musíme přes balkon. Všichni přes balkon, nasakujeme se tady a běžíme všichni zároveň. Okay.
Jo. Já jsem se kli v textu, jde do píči. Jsem dole. Jestli mě můžete zvednout. No. Můžete mi jeden zvednout? Jo, já tě zvedám. Ty jsi takový hitu. Makara. Žádný ten. Zóna. Za pět, brz. Epak, já už to nedám, ty ve kluci zase ani zóně. Vidíme za stromem. Škoda, ty takový. A ty král to žere, už já taky nedám. Takový hitu, ty jo, žádný kill, ty jo. Po nás. Jsem nok. Zleva na horizontu. 165. A za šutrem na 210. Pojď za tam, ale tam v zóně. Teď máš šanci. Pozor. Možná bys to měl dokončit sám. To asi jo, no. Nebyl. A je zleva, jo, takže ty když mu na kopec, tak by mohl hezky střílet, tak já nevím. Vidíš, že ty dva? Jo, vidím. Granát, máš granát. Dobře. Zvednout. Běží k tobě, pozor. Zavadá. Už musíš běžet. Pěkný. Utíkej. Běž. Ty vole, škoda. Pěkný, jo. Ty vole, nádherný.